Tak jo. Vám se zabarvil ty brýle? Mně se zabarvuje všechno. Na naše zdraví. Děkuju. A přeju vám opravdu, aby ta láska vydržela minimálně tolik, jako je ta tvrz přes 1000 let. Ty jo, tak to budeme vzpomínat na vás ještě ze zhora. Tuto věc. Do dna. Do dna a... Můžeš se sedět takhle pomaličku? My se Teďko vidíme, jestli nevěsta pomůže asi ženichovi. My nemáme čím. Já vám něco dám. Já vám dám takhle, helejte se. To je výborný. Tohle je nevěsty. Ježiši! Tohle je ženicha. Ježko, nemůžu to odletět. A je to jako naposled, kdy bude ženich pracovat. Konečně to dělá, konečně něco děláš, něco zlatý. Budeš mít nádobí? Ne. Ne, takže no nezačne prostě. On jedině bude uklízet, když jsme rozbitý vždycky. Já luxu ledničku. Oni mají Itálii doma, takže. Správně, to je dobrý. Můžete ho. Hele, můžete... Jo, hezký nevěsta. Můžete jim pomáhat klidně. Já jim pomáhám doma. Maruš, ty se hlavně nebo... Takhle to dělají ti kamarádi. Tebe si zase nebudu hlasovat. Takhle to dělají ty kámoši, přesně. To se nedělá, to jsem nikdy nezažila, že Ne, to dělají právě, oni to dělají. Dodržím. Tady máš přes palky. Kdyby vás bylo víc, tak řeknu zametou celý dvůr, ale... Vidíte, že mě to moc nejde. Takhle by to vypadalo, že by zametala ještě ráno chudinka. Jak prasek. Zase bych se jí dal koštěla, to by košili furt. Máte na hlavě, už vám ulítla. A měl jste ji tam opravdu. To je moje osobní vosa. Jo, to my máme mouchy zase. Ale ne na hlavě. Ne. Už ani jinde. Lucíčku, nepořezej se, nezbírej to rukama. Lucíček můžete. No jasně. Ne, To je šikovná. Já myslím, že na pohotovosti jsme ještě nebyli. Nechá jedinej střep, tudíž budeme štěstí. tam pršelo. Chlebona už pršelo, teda. Já vám samozřejmě střepy schováme. Mám jí tam, no. Mám jí tam. Tak je dobrý. A teďko teda půjde do plnej. Manželka. To plnej, On je asi s těma šatama, ale neunese. Já bych to unesl. Já tě vemu, když chceš. Maria, ten unese tu Toyotu sám. Já otevřu dveře. Drž si to. A jdeme. Ještě budu vám to podívat. Já taky. Víšo, namasíruj se. Přej o futra. Jdeme. Ještě to není do toho patra. Casablanca, tady a tady už sedíte. Krásně ji unese věsu, zlatý. Silnej. Silnej, ano.